Servus lidi, já jsem Adam a vítám vás z dalšího videa ze hry Far Cry 4. Ježíš Maria, to byla doba, že ano. Už jsem ty vole úplně zapomněl, co jsme chtěli, ale vím, že jsme nějak čistili tyhle ty oblasti. Pokud jsem byl tak do týhle, už se dostaneme jenom ze středního kidatu. Ale tady máme nějakou zapomenutou čestku. Jo, já mám také pocit, že dokonce vím, jaká to je, že to tam nějak nešlo. Úplně sebrat. Či mám zase odmarkovanou, no tak. Špatný čudík. Jo, taky se pokusím nějak změnit si zbraně, ať nevídáte furt ty samý. Jak se tam dostaneme? By the way, zajímavý o tom, že v tom rádiu mluví o různých věcech, kterých budeme muset řešit my pozdějic. Ty vole, já jsem si připravil, že si zapnu časováč, jakmile si to, jakmile začnu gameplay a nezačal jsem ho. Ty vole, to jsou ošklivý zvuky řízat. Hop. Hop. Tak, už jsem úplně zapomněl, co jsme teda chtěli dělat v této epizodě, ale hádám, že to bylo, že si vezmu tady tu truhlu a pak se vrhnu na nějaký ty zvonice, co jsme tam měli. Že ano. Čau, srnko. A jo, to byla tady ta truhla, ke který nevím, jak se mám dostat. Bezva. Není někde v podzemí? Není tady nějaký vstup? Že by třeba tady takhle byla nějaká jeskyňka? Ne, asi co? Tak na ní sedu. Vydáme se teda do středního kidatu a vezmeme si tuhletu zvonici. Jo. Možná bychom mohli použít jenom tohle na tuhletu. Použijem fast travel na tuhletu krátkou vzdálenost. A zrovna jsem si všiml, že tam máme nějaký skill ještě, co bychom si mohli odemknout, takže si něco odemkneme. Jo, ty to jsou zvuky. A zrovna jsem aspoň díky domů u obchodu. Takže, jaký zbraně jsme používali a jaký ne? Quicksell. Tak. Takže. Potřebovali bysme jako novou pistolku bysme mohli použít. A hlavně bysme mohli říct si. Počkat, co mám vůbec teď hlavně? Dragunová, samopal a tamto věc, jo. Tak tamto věc asi nechám. A místo toho samopalu bychom si mohli říct pecheng třeba, co? Nebo bow. Yes, já jsem měl docela dost chuť si zahrát s lukem po dlouhý době v nějaký řad, takže si zkusíme zahrát s lukem. Schválně. Neměl jsem. Znamená, že budeme mít dvě zbraně, které nejsou úplně ideální na nějaký rychlý fighty. Nemáme prachy, to je docela zajímavý. No, ale prachy se ženou docela jednoduše. A pak si na ten luk dám scope, protože scope se hodí. Vzhledem k tomu, že vůbec netuším, jak fungují tyhle ty mířidla. Ani neumím to ani vyslovit, mířidla, ty vole. Tak, tady byla někde ta gyrokoptéra nebo něco takového, že jo, jo, nevím, jak se to jmenuje, ale na to asi kašlem. Počkej, nejdřív chci teda tohleto. Co je tohle? Moving Mountains, jasný, to je, že můžeme posouvat těžko oděnce, což nevím, jak budeme potřebovat, ale tady to budu třeba ještě méně, protože nějaký tady ty injekční kraviny moc nepoužívám. Dál si chci podívat na crafting, co potřebujeme. Medojeda, tu kozu, kterou jsem tam před chvilkou viděl proběhnout, takže tu asi zabijem. Na větší peněženku. Divočáky. Říkám, že se to hodně zapamatovat, takže medojeda, kozu, prase, divočáka, jaka. Budeme střílet ruský letadla a budeme zřejmě střílet i německý tanky, protože potřebujeme leoparda. Potřebujeme Tigra, takže budeme další německý tanky. Nosorožce. Dalšího jaka a dalšího divočáka. Takže hlavní jsou divočáci.
Ale tady máme tu kozu. A kozu chci. Čičí? Nebo jak se volá na kozu? S tím marknem. Zkusíme jít tím lukem. Yes! Krása. Tady to jsem. Tak. Tím jsem ulovil kozu a tím pádem máme na peníženku. Jako budeme potřebovat opice, tak jo. Takže když potkáme jaka, nosorožce, tygra, divočáka, hromadu zvířat prostě. Hromadu zvířat musím zabít, to je fajn. To je velice fajn, že mě zajímají víc než královská armáda. Ale to jsou samý kozy, kozy už nepotřebuju. To zněl, kdybych přišel ty vole do striptease baru a byl gay. Co máme tamhle? Hostage. Mohli bychom to udělat úplně extrémně, že bych na něj slítnul s wingsuitem. To je bylo hodně drsný, co? A místo toho udělat a mě ještě jinak extrémně. Ne, Trgunovci. Žák je moc odolnej, ne? Pojď sem. Čekuji velociraptorsky. Ninja. Hajzle. Nemáš taky prachy? Potřebuji prachy. No stejně potřebuji náboje, protože jich nemám moc do toho dragunova. Unite. Špatný věc je, bude happened. Vypadni! Zachránil jsem tě už po druhý, sranči. Papír, toho nepotřebuju. Máš štěstí, zvířátko. Jo, mimochodem, teďka jste si mohli všimnout, tady ta hra je na to docela zajímavá. To byl upřímně jeden z prvních důvodů, proč tady trula. Ale ta trulu serem zatím. Byl jeden z důvodů, proč se mi líbila, protože já když jsem tuhle hru zviděl na replay vlastně, to jsem ještě koukal na replay, ty vole, starý dobrý časy. A tak jsem, první co jsem si všimnul, tak bylo, že tady byla hromada zvířat, já jsem tým době měl hrozně rád zvířata, teďka je to sice stejný, ale už mám rád trošku jiný zvířata. Teďka jsem být na dinosaury, protože stárnu pospátku, nebo jen co já vím, a.k.a. mládnu, jenom neumím mluvit. Tady jsou ty prasata, stát. Čuně, stoj. Schválně. Yes, ty vole, já jsem takovej sniper, to není možný. No, každopádně, teda. Viděl jsem v traileru vlastně orla, ty vole, že jo. Nějakýho vlka, co tam byl, vole, v nějakém sněhu, úplně vypadalo to epicky. Pak nějaký dva medvědy, co se brali. Bylo to strašně drsný. Takže jsem si okamžitě řekl, že tuhle tu hru potřebuju a zjistil jsem, že to je jedna z nejlepších příběhovek, vole, co jsem vyhrál. A to ani nepotřebuji vidět zvířata. Takže jako hej. Co zajímavé. To je zajímavý backstory k Far Cry. Tak. Vojáci. A tapír. Ahoj. Tak nejradši bych je vzal dragunovem. Ale to asi ne. Tak. Jak se házet kameny? Ne? Jo, tak to se asi kameny, fajn. Moment, teďka sedím jako sekundárku tuhle. Nejsem tady, vůbec tady nejsem, ok? V chillu. Naprosto v chillu. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Moment, moment. Ty sem koukaj. Fuck, ještě to nemám. Jsem doufal, že mám ten skill, že to tady budu mít. Můžete to... Můžete vlastně toho borce kuchnout, že jo,
a pak mu vezmete z kapsy nůž a ten nůž hodíte, což by se mi momentálně hodilo. Jsem na to docela připravený, ale zřejmě to ještě nemám. Tak, ještě někdo? Koho bychom tady museli zamordovat? Ne, tamhle to je šerpa, ten se nám bude hodit určitě potom. Tak, tohle to si klasicky, jestli vás to zajímá, tak si přečtěte. Mě to nezajímá. Sorry, jako. Aha, já myslel, že postupuju, jo, postupuju nahoru. Tak, děkuji, AJ. Nelíbí se mi, jak slyším toho orla, ty vole, jestli nás zase další skočí. Bylo by ale drsný, kdybych ho sestřelil tím lukem, co? To se jen tak nepovede totiž. Jako hele moment, tamhle je cesta nahoru, ale já to chci takhle oběhnout celý. To je vždycky dobrý takhle celý oběhnout, protože tady bude nejspíš někde truhla. Jakože teďka tady žádná není. Ale ještě tady už nějaká bude, hop. Jo, to šplhání se mi tady taky strašně líbí, ty animace všechny. Strašně mám rád tu hru. Vy jste určitě strašně rádi, že mě po dlouhé době slyšíte, co ty vole. Je to dlouho, co jsem vydal poslední gameplay s komentářem. Bylo taky třeba půl roku, co? No to asi ne, ale. Ale bylo to dlouho. Fuck, z blbý strany. Hledá, že by tady někde byla ta čestka, to bych šel z dobrý strany. Už strašně se mi nelíbí, jak se to vrže. Když se na to podíváte, tak se to kejve dokonce. Počkej, what? Jo, zipline, ty vole, ne, dík. Opa. Šipy. To beru. Lol, jsem ho chtěl ještě zabít, no, bych ho takhle snipenul. Myslím, co vám všimnul toho hostage dole. Tak. Moment, to musím udělat prostě. Whee! Whee! Hehe, a přežijou to, kartonový krabice. Prostě. Tak jo. Bylo všechno, co jsem tam potřeboval udělat, jo, to je fajn. Wow, orel. Tak, tady zase nic není, jo. Ach jo. Mně je úplně jasný, že tady ještě někde je nějaká truhla. Ale to bude možná až nahoře, co? Asi jo. Tak šup nahoru. Tak jsme tu. Vypadni ptáku. Lékárnička, to prý nepotřebujeme, fajn. Udělal bych se jenom průstřel na vesta, ale. Bum. Říkat, protože přímo pode mnou chrápe můj pes. Bude určitě velice nasraný. Tak, ale co toto? Co ta truhla, ta je tam přímo pod náma, co? Nechci úplně používat zipline, že ten zipline vede tamhle. A já bych potřeboval spíš sem. Aha, tady je druhý zipline. Tak jo. Whee, děkuji, hro. Myslím, jak je přitom stejná animace, jako když chodí, když jedem z toho ziplinu. Počkej, kde je to? Tamhle. To ani posled nemáme. Náhodou. Zápalný šípy? Nemáme, jak se dá být zápalný šípy? To nějak půjde, že jo? Ne? Tak musí jít přece. Ach jo, ale máme molotovy. Jak sázejí molotovy, takhle? Krása. Ajay Gale, the man with the golden name. Who is this? Ajay, I'm hurt. You don't recognize my voice? Oh, should I? The voice of Radio Freaky Rock? This is Robbie Ray Rana. You don't recognize that? Right, Robbie Ray Rana. Just call me Robbie Ray, man. Okay. Moment, I'm gonna skill play.
Jo, tak jeden z těch, no. Tohle ten třeba. Přitom mě moc nezajímá, to reálně jsem využil tak jednou. Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates. Come find me, man. OK. Teďka, měli bysme... Prozím úplně stejně. Já nejsem nějaký rasista, jo, abych říkal, že všichni Aziati úplně stejně, ale tady ty dva znějí úplně stejně. Tak jo, hele, nevím, jestli bychom nejdřív měli jít spíš na další zvonici. Než nějaký sidequest, ale uděláme si sidequest ještě rychle. Ale chci toho šerpu. Kde je ten šerpa? Kde ho máme? Ale? What the fuck, já jsem úplně blbej? Haló? Šerpo? Šerpo. Moment, ještě počkej tady. Počkej. Nejdřív chci tohle. A chci tohle. Tak. A teďka. O, děkuji, revolver. To všechno prodat, tak a... Chci. Ej, máme zdarma revolver. Výborně. Tak a chci ten scope. Marksman scope. Výborně. Tak jo. A teď. Je to bavit, to je třeba nejhorší zbraň ve hře. Teď. Čekujte to. Krása. Další hostič. Co si budem, mám celkem chuť hrát na double kill, vole, ale počkej. Nehejbat. Krása. Fucking krása, jak svý. Utíkej. Výborný. Bože, hele mini. Tak. Jedem teda. Supplies. I počkat. To mám. It's for the new drop sites. Grab the packages before the governor's men reach them. The governor's men? Paul Harmon on Noor. Whoever is in charge of that region, I'm talking about their forces. Over and out. Dobrý, já že jsem tam viděl ten nákladák, protože tak bude mi připadávat konvoj a takové věci, tak jsem myslel, že to, že ho musíme ničit. No mě taky, já už jsem úplně zapomněl, jak se ty questy dělají. Tak jo. Protože na to bychom hodili, na to bychom třeba RPGčko, že jo, to bych když tak ještě rychle skočil za tím šerpou, ještě bychom si ho vzali. Ojojoj, no tak jo. Ne, to jsem nechtěl. Pitevní vrtulník a tygr. Dáme si bitvu s tigrem, budem to. Budem jako přánej Sandokan. Čičo! Au! Kurva, to je sračka. Nikam nezdrhej, pojď sem. Pojď sem, já tě potřebuju. Uo! Takhle blízko nechoď. Kurva, já jsem lembra levá. Kam jdeš? Kde seš? Yes, zabil jsem tygra, jsem Sandokan. Tak. Jsem buď to Sandokan, anebo... Brad Pitt. Vyberte si. Tak, všichni se tady musíme okrást, protože jsme chudí. Kdybychom, jak jsem tady celý spálil, jenom kvůli jednomu překliku, ty vole. Myslím, že tady pípá, že tam vevnitř je toto, my to co hledáme. A mě to zatím ještě nezajímá. Že jsem somrák. Tak, jdeme na to. Jdeme pro naší misi.
Good. Keep going. No, tak je prostě tohle ta věc tuhle misi nepřežije. Ale co už? Žim. Sloni, nazdar. A trak, nechte mě. Čuráci. Čuráci. Jo, a další vojáci. Au. To bylo na schvál, dejme tomu. What the fuck? Já nemůžu střílet ve vodě. To není Battlefield. Au. Vy jste smrti? Vy jste smrti? Utíkej. Mít jenom luk nebyl dobrý nápad. Běž pryč. Škrutko krása. Chce vidět. Skilly. A můj pes prdí. Fuj, to si to je smrt. A už mám časovač skončený. Takže tady bude končit gameplay. Ale kundo. Už jsem tak dlouho nehrál žádný FPS, ty vole, že jsem zapomněl, jak se míří. Tak moment, tady máme jelunkovou masku. To je... Kde byla? Já vím, že tady mi to taky nešlo najít. To byla někde tady vevnitř, myslím. To ještě taky sebrem, že jo? Samozřejmě. Jelunk is watching. Bu. Čestku. What the fuck? What the fuck? Moment. Vy čítři. Kurva. To s tím lukem neumím. Paket. Třeba tam je ten motor, já jsem taky debil. Dragunov beru radši. Tak, nezapal mě, prosím. Kundo! Ne, já neumřu. Neumřu. Na svět. Ach jo. Asi se trošku posunem. Umřelo nám znášedlo, to je třeba nejvzácnější vozidlo v této týře, ale... Počkej, my jsme... Trošku slepý ulice, co? Doufám, že ten oheň nepoletí sem. Nebo nepojede, nebo já nevím, prostě nedozšíří se s tímhle sněnem. Ne, to jsem nechtěl, Dragunov mi nech. Třeba či možná máte ten luk. Ale jsem chtěl prohledat tohle borce. Už to zbytečně moc natahuju. Jo, tady je ta maska, já jsem to věděl, že na nějaký z těch lodí. Tak, nabít. To trak nabít. Aha, to nemám nápoje. I have the last one. Wonderful. Jedem. Deliver them to this location. Da. Fuck. Ty vole. Třeba to je prdě hoši, ne? Co děláš, pražáku? Ne, auto drive nechci. Zapomněl, že to zase není Battlefield, vole. Vyběžte taky do prdele. Ne, opovažte se. Kuš. Ale tak... Kašlu na to, běžím pěšky. Neumím řídit. Už jsme stejně skoro tam, ne? Za mě jdu to snad uběhnou 100 metrů. Ne, běžte do prdele. Bylo by prdele, kdyby tady v té vodě byl ještě krokodýl, protože krokodýly tady jsou a skáčou na vás vody normálně.
protože když se takhle jsme docela lenožský, protože ty krokodýly se nehejbou a nemůžou vylízt z vody, ale skáču na vás. Pšt. Kundo. Neštějte mě už. OK. Tak, moment, hele. Hop. Wow, OK. Tak, vylezem se tady ještě nahoru. A v příštím díle bychom se podívali teda na nějakou další zvonici. A pak se konečně vrhnem zase zpátky na příběh po dlouhé době. A hele, nějaký další skill. A to, co mě zajímá, je. Tohle. A taky se zbavíme luku. A naslo. Tak. Odemkám si nějaký další skill teda, což je zřejmě jenom tenhle, ale proč ne? A? Ještě se kouknu, kde to podle jsme? Jo. No, a tím by jsem to tady teda ukončil. Doufám, že jste si tohleto video užili po dlouhý době pořádný gameplay. Pokud jo, tak tam hoďte like, pokud jste si užili, fakt hodně dejte mi odběr. Pokud jste si ho zase tak moc neužili, tak tam hold, dejte dislike a klidně mi napište do komentářů, proč jste si ho neužili. Já jsem stále ještě ochotný to změnit. A uvidíme se zase příště.